podařilo. Připomínám, je to 82-28. Tady Aleši stojí, on sleduje kladivo, který letí daleko! Obrovský rekord! To je nový rekord, dámy a pánové, protože překonaná je ta červená čára. Pavel Fajdek za to vzal hned první sérii a nechám tu hodnotu na tobě, Aleši. Skvělý výkon. Už na to, Jacku, čekáme, jak na smilování, jak se říká. Připomínám rekord meetingu 82-28. 83-44, nejlepší letošní světový výkon. Rekord. A kladivo letí zase, přátelé, hodně daleko. Je to zase na hranici toho starého rekordu meetingu, takže opět někde kolem 82 metrů. Fantastické představení polského borce. No já musím říct, dvou polských borců, oba dva za 80 metrů. Tak to je 81-88. To je skvělá fazona Pavla Fajdeka. A 87 byla rychlost jeho kladiva. Kilometrů za hodinu. No a